Zdraví vás Robert Záruba spolu s Petrem Vichnerem. Dnes večer pro vás máme úžasnou bitvu mezi Detroitem Red Wings a Pittsburghem Penguins. Pro oba týmy dnes bude důležité hrát pozorně ve vlastní pásmo. Máme tu skupinu rychlobruslařů proti velmi vyváženému mužstvu, které má ve všech ohledech schopné hráče. Před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců, stačí udržovat jednoduchou taktiku. Míří na branku ve chvíli, kde mají útočnou pásmu. A chystá se vyloučení, rozhodčí zatím ponechává výhodu pro Pittsburgh. Střílí na bránu, je vyloučen za podražení. Dobře se podívejte na záznam. Možná to nebylo úmyslné, ale určitě se jednalo o podražení. Thank you.